natáčím, a? Nic se nenatáčí. Ne. Ty jsi řekl, že máš mačknout červený puntík a že to natáčí. No pojď plavat, pojď. Pojď. Pojď zpátky, Líboušku. Péťa nikam neutíká. No. Plavej, Líboušku. Péťa nikam nejde, prosím tě. Plavej. Už si zaplaval dost, už ho to nebaví. Plavej. Můžeš běžet, až ho budeme mít na vodítku. Já mám pořád kouká, kam jdeš, jak chce jít za tebou. Tak. Líboušku, kam jdeš? Pojď sem, ne? Líboušku. To je tmavý. No, tak už stačí. Už mě to nebaví. Stejně tam nebude nic vidět, protože to je tmavý.